Ahojte všichni, zdravím vás z nového videa. Nazbíralo se mi hafo nový kosmetiky, které potřeba společně jako vyzkoušet. A než začnu, tak už ji mám od dcery, narychlo jsem si je hodila na hlavu. Z IB za 20 mají hodně druhů, je to takový potažený látkou, takže ty děti to neškrábe na hlavě, ale i pro dospělý si myslím, že jako hodně dobrý trendy šik. Malej mi řekl, že maminka vypadá jak kůň. Takže jako pokud chcete vypadat jako kůň, kupte si tyhle uši na eBay. A než se úplně do toho pustím a vyvalím na vás ty spoustu novinek, co chci vyzkoušet, nebo u mě novinek, vy už to třeba všechno máte doma, takže jako, jo, držte mi palce, ať mi to sedne. Každopádně mám tady ten svetřík dneska. Just chill. It's Friday. Je to trefný, nevím, kdy uvidíte tohle video, každopádně dneska je trefný, protože dneska ten pátek. Jinak úplně nejdůležitější věc, kterou vám chci říct. Strašně děkuji za vaše nádherný komentáře, je úplně pro mě neskutečný. Třeba včera, když jsem nad tím večer seděla, jak krásné věci dokážete pod video napsat a tím pádem vidím smysl v tom točit dál a dělat to, co dělám. Baví mě to a vidím, že to baví i vás, takže úplně skvělý, fakt děkuju. A dá se říct, že jako odměnu za to, jak prostě tady se mnou spolupracujete a jak mě podporujete těma krásnýma komentářema a odběrama a tady tím vším, co k tomu patří, že jo? A tak mám tady pro vás tu paletku Carly Bible, nezapomeňte na to, ve chvíli, kdy mě přijde, vím, že říkali, že 20. by to měli začít rozesílat, tak já nevím, počítám, že do měsíce ji budu mít v ruce a pak vyhlásím nějak, jakoby, co je potřeba k tomu, aby jedna z vás ji dostala. A teď už se teda vrhnu na to slibovaný video. Asi na začátek videa se budete jako divit řasám, že jo? Já jsem na Instagramu postovala, když tak, pokud vás třeba to zajímá nějak, nebo to sledujete ty sítě, tak já mám i Instagram a Facebook, takže jsem tam něco taky dám. A dělala jsem si domácí trvalou. A můžete se kouknout, některé řasy jsou jako lehce jinak, než by se mně líbilo, ale jako když to vezmu globálně, tak se mi povedla. Dneska bude můj úplně nejoblíbenější formát videa a doufám, že teda i váš je nejoblíbenější. Nebo tak jako z komentářů a ze zhlédnutí si myslím, že celkem asi jo. A dneska budu dělat takový to, že všechno nový, co se mi tak nazbíralo, co jde rovnou plácnout na sebe, tak postupně vyzkoušíme v akci, uvidíte to v přímém přenosu na mě a myslím, že můžu začít. Takže já jako vždycky začínám nějakou hydratační vodou, nezačínám to jako fixační vodou, tu dávám nakonec. Asi slyšíte rembíčka, jak chrápe, ale já ho fakt jako překládat nebudu, u nás je posvátný pravidlo, když tě někde spí, tak všichni ostatní jako prostě ho necháváme spínkat, nerušíme jeho ten, jak to říkáme, nabíjecí režim. Každopádně z Avonu Natural Skin Care hydratační aloe vera a cotton, to je ta bavlna. Prostě osvěžující pleťová voda ve spreji, já už mám druhou, takže to znamená, že mi vyhovovala ta první, nehledě na to, že mám ráda ty drobnější lahvičky, jemný rozprach, takže já to hnedka jdu na sebe našplíchat. Ono to strašně nádherně jarně-letně voní. Ten rozprach není úplně jako mist, jako že byste měli pocit té mlhy, ale je jako tomu hodně blízko, řekla bych blíž než ten rozprach od Sephory, toho rozstříkovače nebo od Alverde, toho přírodního skivy. Tak řekla bych, že tenhle je ještě jemnější a dělá takový jako širší rozprach na obličeji. Fakt jako hodně příjemná záležitost. Takže tím já jsem se tak jako poprášila. Jo, mimochodem, když jsem si dodělala tu trvalou na řase a pousla jsem vám to na, teď přemýšlím, co vezmu další, ale ještě vám to chci říct, a pousla jsem vám to na Instagram, tak hnedka jsem šla pro dítě do školky a venku byla ta vánice, jako myslím tím ty velký vločky toho zmrzlého dešťosněhu, plus jakoby vánice vichr, že to šlo vlastně všude všema směrama, že to nebylo jako, že by to hezky padalo takhle dolů, ale šlo to úplně jakoby takhle přímo do toho obličeje, kam jsem já nepotřebovala, takže já jsem šla takhle v kapuci, v šiltovce, aby mi to na ty řasy samozřejmě hned nenapadalo to mokrý, protože jinak by bylo po té trvalé, jako jo. Tam myslím, že je 24 hodin, kdy musíte jako vydržet ani řasenku, nic, jenom prostě ať se ty řasy nějak ještě nezdebilní prostě potom, ať to nějak nezreaguje a tak. No a prostě tam čekali byste to na jaře, který ho bylo sakryž 20. 21. dubna. No, každopádně. Teďka jsem si říkala, že nahydratuju pleť tady tou 30 od Garnieru krémičkem na obličeje, je to Travel Size, což je jakoby super.
24 hodin hydratace, face and body, což je skvělý, já to napatlám třeba i na děti, když na to přijde, já to asi tak neřeším. Velmi světlá až upálená pokožka. To je takový celkem jako zvláštní vtipný popis. Každopádně 30. Já to teď už používám. A chci vám říct, jako jak to... Je, a ono to je tekutý. A to jsem právě chtěla začít do toho mluvit, že nenávidím, když jsou takový ty tuhý, neprodyšný, že se pod tím ucpe pleť. Celkem takhle bohužel byl ten avoňácký, který mi došel. A proto jsem ráda, že tady ten je. Fakt jako tekutý, podívejte. Fakt tekutá záležitost, takže já to jdu hnedka si dát na obličej, něco jakoby, řekněme, základ pod make-up. Ale prostě na to jaro, teda jaro, jo, jaro, léto, už je to nezbytnost. Tam něco s tím SPF-kem napatlat, já to takhle rozpracuju co nejrychleji a to video zase nějak je koukat. Ježíš, a to má tu nádhernou vůni. Úplně já tuhle vůni miluji, mi to připomíná prostě léto, klasická vůně opalovacího krému. Určitě vy z vás, kteří prostě máte rádi vůni opalovacích krémů, tak tohle z toho budete nadšení. A je to lehoučký, vstřebatelný, žádný film, úplně skvělý, takže jako ráno pod make-up, bude to moje asi denní péče teďka. Jsem nadšená, ještě by to chtělo stáhnout trošku na ten krk, a to už udělám mimo kameru, a teďka půjdeme na další novinku, kterou tady mám. Je to fakt příjemný, ten opalovák. A dál, úplně mi to jako úplně takový to jako v mozku, Dina bazen. No, každopádně další tady máme na řadě Rimmel London Lasting Finish Primer. To je teda plný balení, dívám se, že podkladová báze pro vyhlazení pleti prodlouží výdrž make-upu až o 8 hodin. To znamená, že když mi normálně make-up vydrží třeba 8 hodin, tak 16 hodin s tímhle? Nevím. Musíme to vyzkoušet. Já půjdu takhle na svůj prince starýřek, který jsem poctivě ukradla dítěti. Vezmu tu bázi. Přijde mi bez parfumace, nebo jestli tam něco je tak úplně minimální a chci to tak jako roztáhnout rovnoměrně po tom obličeji, ať zase nejsem jako přebázovaná a ucpaná. Protože musím říct, že ten hydratační krém s tím SPF 30 zatím úplně jsem nadšená. Takže já to takhle stáhnu. Já prostě poslední dobou, už to bude jako třeba podle mě tak 2 měsíce, možná i díl. Strašně mám ráda si dělat podklady na pleť tady tím plochým štětečkem. Mně to prostě přijde lepší než na to matlat těma rukama. Já mám z toho i lepší pocit jako hygienický, ale i mi přijde, že to tak nějak pracuje ty věci. Líp se dostanou všude, nezůstane mi většina prostě vsáknutá do prstu a tak. Nějak to teďka dělám radši. Jo. Uvidíme, co to bude dělat s make-upem, jak to bude pracovat a souznít, ale já mám totiž tu malou verzi, se obávám, že mám nějakou rozjasňující a tady tu velkou mám tu vyhlazující. Takže jakoby nemusí fungovat stejně jako ten vzorek, co jsem vám ukázala v minulým nebo nějakým tom videu, kde jsem ukazovala tu cestovní moji taštičku. Takže uvidíme, jak bude fungovat tady ten, proto jsem tady vytáhla jako novinku. No a teď, co dělám ráda, jo? Tak zase další krok tady. Zase přestříkat, prostě mě tohle to úplně šíleně dělá dobře, z takhle osvěžovat v každé fázi toho make-upu a přijde mi, že i teda vypadá líp, není to takový to cakey a tak. No, teď bych jako správná youtuberka, která je znalá věcí a pravidel, měla nejdřív si namalovat oči a tady ty věci a potom teda uděláme pleť. Ale já nevím, já mám pocit, že to dneska udělám asi zrovna naopak. No a dneska prostě musím před váma ukázat tady tenhle make-up Catrice HD Liquid Coverage Foundation Last Up to 24 Hours Mattifying Satin Skin Effect. Je to úplný totální dupe a totální kopie a totálně stejně to na mě funguje jak Estée Lauder Double Wear make-up. Prostě nevidím mezi nima sebemenší vidětej rozdíl. Navíc mě i ta barva sedí. A barvu mám 020 Rose Beige. Což je strašně divný, protože já v čemkoliv je rose, takže jakoby takový to, že by to mohlo být lehce do růžova, tak já už nemůžu na sebe dát. Ale tady je to beige zase, což je jakoby moje barva. A rose beige v tomhle podání je evidentně jako ideální kombinace barevná na mou pleť. A co mě tady dostalo, že to last up to 24 hodin, to znamená, že teoreticky jako, když si dám tohle
až si dám tohle, tak by to mělo vydržet 24 plus 8, 32 hodin. To už asi nikdo na světě ani nepotřebuje snad. Má to tady to výborný kapátko. Dáme nejdřív tolik. Myslím, že ho stačí právě i maličko, že on krásně sjednotí a strašně hezky to působí ten make-up na pleti. Fakt jako nekecám. Však to uvidíte teďka. Ale co jsem chtěla říct, strašně blbě mají vyřešený systém make-upu, jak se jmenuje ta firma? Revlon? Revlon. Takový taky jejich profláklý make-up, taky ho mám doma. Je výborný, sedí na mě, ještě vám ho v tom make-upovém videu nějak jako budu víc přibližovat, až ho jako nějak budu dělat, to video. Ale mají úplně debilní vymyšlený ten, že to musíte vylít z té lahvičky, mě to přijde úplně jako debil. Nechápu, jako komu by tohle mohlo vyhovovat, já teda používám ten talířek a stejně toho nevyliju na ten talířek úplně akorát, což to kapátko, to je úplně pravý opak. To je absolutně geniální věc a vy už se postupně můžete vlastně dívat, jak to, kolikrát já jsem ťupla. Oproti normálnímu make-upu, který se fakt snažím jako hodně rozblendit, aby nebyl na té pleti znát, aby byl lehoučky a všechno, tak se mrkněte, jak tohle se ztrácí a blendí jakoby úplně samo. Jako kdyby ani ten beauty blender s tím nemá vůbec žádnou blendící práci. Vůbec. A hotovo. No mrkněte. Já si dáme zrcátko blíž, jdeme to čeknout. Mně to přijde prostě dokonalý. Mně přijde jako kdybych ještě tady jsem to blbě. No tak. Mně tohle přijde fakt dokonalý efekt na pleť. Podle mě, podle toho, jak to působí, tak i vy, kdo máte třeba akné, nebo potřebujete jako něco zakrývat make-upem, tak když uděláte toho samého, jak jsem to teď udělala, druhou vrstvu, třetí vrstvu, jakoby, že to budete prostě postupně vrstvit a hlavně mezi tím třeba používat nějakou tu vodu, ať je to takový furt prostě rozblenděný, hezký, přirozený, ne takový to škaredý, tak si myslím, že budete úplně spokojení. Pokud jste ještě neskusili a co jsem tak slyšela z komentářů, nebo četla z komentářů, co jste mi tak různě všude psali, tak prostě všichni ten make-up taky milujete, kdo ho máte, takže rozhodně se dá doporučit, mně přijde úplně úžasný. Pak tady mám další úžasný korektor, když už jsme teda u toho. Fit Me od Maybelline, ale tenhle mám výjimečně teda v 15, ten co jste viděli u mě ve videu, co si vozím sebou, tak ten je tmavej, ten mám jakoby místo make-upu. Ta 10, myslím, teď nevím. Každopádně tady ten Fit Me je 15 a je to asi ideální odstín zrovna tady k tomu make-upu. Tady to kombo pod oči, počkat, on je ještě zalepený, tak já ho tady odlepím. Tak a ten si dám ten, jako s tím make-upem, kdybych si ho navrstvila trošku víc pod oči, tak ani nepotřebuju korektor. Takhle jsem ten make-up už dělala a vím, že to funguje i bez korektoru. Ale dneska prostě, já nevím, jestli to vyspání, nevyspání, nebo co, nebudu dávat nahoru, protože mám ještě novou bázi pod oční stíny, takže dneska tady. A tady mám něco, nějakou mrzutost tady mám asi z toho počasí. Jo, jinak včera byla u mě kamarádka taky na tu trvalou na řasy, já jí to dělávám. Já už mám druhý balení, nebojte se, nedělala jsem to poprvé, takže už jsem jako trošku věděla, jak na to, nebo trošku, jako myslím si, že už nic jiného na tom není, co dělat jinak. A každopádně kamarádka určitě byla úplně nadšená, jak prostě, jak mrkací panenka najednou, že se nemusí ani líčit, protože ona se nemaluje vůbec. Nadšená, jak jí to sedí, jak má ty řasy nahoru, prostě jak jsou vidět, jo. Tak, já to takhle problendím. Jinak Fit Me, ten už mám vyzkoušený, protože to je moje asi druhý nebo třetí balení. Upřímně řečená jsem teď chtěla jiný korektor než Catrice, který mi dochází, protože nevím, když tak mi napište i do komentářů, mě to zajímá. Mně přijde, že mi začal ten Catrice korektor vysušovat, že na místech, kde jsem použila jako ten korektor, já mám liquid, jakoby tohle ale Catrice, tak mně přijde, že prostě na těch místech, i když si ho dám trošku tady, i když si ho dám trošku kolem nosu nebo takhle, ani to nepudruju nic, tak mám tam pro tom šupinka ty suchý místa. Když to tady ten mi to nedělá, tak proto jsem teďka šla jako do jiného, ale uvidíme, jestli to je korektorem nebo pletí, tak mi fakt napište. Budu ráda. Tak, teď jdu na obočí. A dneska na obočí použijeme jako celosvětově YouTubem profláklou libůstku. Nekupovala jsem si ji sama, je to Anastasia Beverly Hills Brow Definer a to je tady ta Trincolor, jakoby trojúhelníková brow pencil.
prostě tuška na obočí. Ta moje kamarádka, která je takový jako fajnšmekr na obočí, tak ona má všechno od Anastasia Beverly Hills Makeup Forever a tady těch všech značek, které dělají super věci na obočí. Ujíždí si na tom a zkouší toho fakt hodně, ale má od ní tu tenoučkou tuštičku s tím tenčím, s tou tenčí spirálkou na druhém konci, protože tady ta je celkem jakoby širší a ona má tu maličkou, takovou tu nejvíc trendy a říkala, že s ní je maximálně spokojená a tady poté už nešahá, takže mi ji věnovala, že ji mám vyzkoušet a sama jakoby, ať vidím prostě, jak to funguje ta Anastasia Beverly Hills. No a už je moje, takže já jsem úplně nadšená, že mám takovou jako celosvětovou novinku v rukách. A že na mě ta kamarádka moje tak myslí. Takže jdeme na to. On je to takovej, ještě vám to chci ukázat, jakoby cool, ale ne úplně cool, jako takovej jako trochu cool. Ty moje popisy, to je prostě, člověk by hned šel a koupil si to, že? Je to fakt takový mini trouhelníček, jako úzký dlouhý trouhelníček. A já teď zkusím jakoby tím užším hrotem jít nahoru a tím širším zůstávat dole. A jemně to vyčárkovat. Spirálka dobrý a miluji, že, úplně, že to je jakoby dva v jednom s tou spirálkou, protože já to špirálku. Používám ráda a často. Tak, obočí jsem doladila a můžu vám už říct přesně k té tušce, co si o ní myslím. Maluje se s ní skvěle, ve smyslu, že je kvalitní, krásně tím kartáčkem jde pročesat to obočí a jakoby to problendit. Vypadá to tak jako hezky přirozeně, bych řekla. Takže tohle bude podle mě jak úplně výborná věc, fakt na rychlovku, fuk, máte obočí. Tím, jak je hrubší, tak neuděláte ty tenký vlásečky, ale zase můžete vidět, že ten efekt je takovej hodně přirozený s tou tuškou. Není to zase jakoby formou, že byste si takhle dali gel, nebo jakoby barvený gel, myslím na obočí. Takže za mě úplně skvělá. A jak výdrž a takhle, to vám neřeknu. Každopádně, protože to ještě nevím, že jo? A tím se dostáváme už asi k očím, to tak vypadá. A mám tady zase od Suzanky, co mě předposlala, že jako... Já nevím, jo? Ona je takový zlatičko. Ona teda buď si něco koupí a pak to vůbec nepoužívá, mě to dá. A ví zase, že mě se to bude hodit, nebo si koupí něco k nějaký objednávce třeba v akci, tak mě to přepošla tak. Jo. Takže tady mám od ní V7 Get Set Eyeshadow Base, ale v bílé barvě, což já nevím, jestli to věděla, podle mě jsme se o tom nebavili. Ale to je něco, po čem já úplně toužím a upřímně řečeno, chtěla jsem si koupit od NYXu tu Jumbo tušku Milk, ale jako byla jsem furt taková nalomená, protože oni jsou strašně mastný a až moc krémový. Já jsem chtěla něco trochu tušího, ale zas ne moc. A tohle je přesně ono. Já už jsem to teda jednou vyzkoušela. Tohle je prostě bílej krémík, který ale zároveň jde krásně použít jako báze pod oční stíny. A co se mi na něm právě líbí, jak má tu bílou barvu, že potom, když na to děláte nějaký výraznější barvy nebo cokoliv, tak prostě úplně jsou takový plump. Takže já jsem si tady tou skvělou bází, kterou fakt jako jsem si zamilovala na první vyzkoušení, měla jsem ji teda dvakrát na očích, teď ji mám po třetí, napravovala obě oči. Ona mi přijde i skvělá v tom, že nedělá takový ty cucky té bílé barvy, jestli víte, takový to, když přetáhnete znova nějaký místo, tak se to třeba ztratí na tom místě ta barva a furt to takhle děláte dokola a různě to jakoby cuckuje a ta barva se slívá ta, jakoby nerovnoměrně. Mně tohle přijde úplně skvělý, že to dělá i ten rovnoměrný povrch, není to ani moc suchý, ani moc mastný, takový akorát, úplně skvělý. Jste jenom rychle takhle přepudruju tím RCMA sypkým pudrem vyhlášeným, který je naprosto úžasný. Přemýšlím, jak ještě to dělám, tady to je rada. Takže si to takhle opudruju, ať se mi tady ta kríz lehce jako nachystá na to, na další stíny. Tak. Nachystaný obočí mám. Obočí. Obočí taky. Ale oči hlavně. Jedna část už je teda jako v krabičce od Sephory, takže já ji teďka rozbalím. Wow. Stále ta stejná krásná krabice. Já už jsem někde říkala, že mi se líbí ty jejich balení a tohle, tak schválně, jo. A uvidíme vlastně, co poslali za 3 vzorečky, ne? Tohle se mi strašně líbí, to je mega. Já si to dokonce schovávám a když jsem dávala kamarádce dárek, tak jsem mi to tam dala.
nahoru té taštičky seforácky zase, jakoby, v který se mi dávala ten dárek. A vypadá to prostě luxusně. Ježi, oni to mají tak hezky, ještě to mají tady přilepený, to teda minule jsem, ne, nebo minule, při jiných objednávkách jsem to nikdy neměla, takhle ještě nahoře přilepený tím, nálepkou, to je strašně rozkošný. A pak je to vevnitř takhle poskládaný, ale úplně nádherně. To můžete fakt někomu rovnou nechat poslat jako dárek. Je to takhle ještě zabalený. A teď se půjdem podívat, tři vzorečky, jo, vždycky mají poslat. Takže to projedem a rovnou třeba to. Takže tenhle už mám v plné verzi. Ten nemuseli posílat, ale to oni chudáci neví, že to mám v plné verzi. Vtipnější bylo, když mi vzorek toho krému poslali s tím krémem, který jsem si u nich objednala. To jako bylo aspoň vtipný. Ale dobře, cestovní super, protože vím, že mi vyhovuje, takže skvělý. Pak tam máme Estée Lauder, jo, Double Wear, ale ten make-up s tou houbičkou na konci, což jakoby půlka youtuberů se stěžuje na to, že to je strašně nehygienické, a druhá půlka, že to je strašně praktický. A upřímně řečeno, zrovna ten se mi jako zdál, že může být dobrý. Jako i cestovní takový rychlej a tak ten make-up, tak jsem zvědavá, jaký bude. Podle mě ale jako upřímně řečeno nemůže být lepší než ten od Catrice, takže asi nemá smysl u mě, pro mě, za mě plýtvat jakoby penězma navíc za Estée Lauder. Když ten Catrice je tak super, ale super, zase cestovní věc, taková jako sázka na jistotu, že to bude dobrý make-up. Opět neuvěřitelně přesilikonovaná báze, tu rovnou jako vzoreček pošlu někomu dál na vyzkoušení, to už jsem jednou zkoušela a ani jsem ji nedoskoušela a už jsem to vyhodila, protože to je kopie Dermacol Pearl a tady všech těch jejich bází, těch silikonových nacpaných, tak to pro mě není. No a potom tady ten korps hydrat. Já miluju to, jak to je francouzský korps, to je vlastně jako i mrtvola se říká korps, nebo tělo. Ale oni to dávají vlastně na hydratační krém, jako krém na tělo je vlastně korps hydratate. Každopádně super, zase cestovní, že jo, namazat se někde po sprše, když budeme někde mimo domov. Já to takhle tady vedle sebe opatrně na stole rozdělám, protože to bych jako nerada a mě nějak blbě vypadlo na zem. Ježíš, to je malý. Ale tak to jsem teď ale strašně ráda, že jsem to před váma rozbalila, víte proč? On tam je totiž jakoby v té objednávce i můj dárek k narozeninám, který dostanu až v září. Ale já už jsem ho chtěla teď, protože vždycky, když chci něco až potom, tak už to není. Ale vždycky. Takže já jsem si už vybrala jakože od manžela prostě dáreček, jakože víte, že my to tak jako neřešíme ty dárky doma. Tady ten First Hit Travel Kit, co je luxusní název, od Urban Decay. A jsou tam raz, dva, tři, čtyři takový jejich jako vyhlášený produkty. Mají to teďka na Sephora stránkách, myslím, za 660 korun a máte tam miniaturu All Night Rose, setting spraye, Perversion řasenky, potom takové těch 24-7 tušky, která by měla jako skvěle dřet, skvěle malovat a tak na oči. A Potion, Primer Potion, myslím, se to jmenuje, podkladová báze na oči. A všechno tohle já jsem chtěla v minulosti už vždycky vyzkoušet, ale prostě bylo mi líto, jakoby, že to je prostě moc peněz. A fakt tam není jediná věc, kterou já bych netoužila vyzkoušet, to znamená, že jsem si to koupila takhle v balení a vyzkouším všechny, i když jsou jako strašně maličký. Každopádně mně to přijde strašně malinký. To máte pocit, že vám prostě přijde, já nevím, takováhle krabice. A koukněte, jak je malá v porovnání třeba s obličejem. Taková malička a ty produkty budou ještě maličkatější. Oni nebudou ani jakoby ta travel size těch produktů, jak mají v Sephoře, takový to all-nighter, tam stojí myslím 390 nebo kolik, no tak to nebude ta verze, že jo, to bude ještě jako pidětější verze, ale na to vyzkoušení. Absolutně stačí a jako cestovní verze taky úplně luxusní. Měla jsem na objednávku ještě na tady to duo od Narsu, nad tím už přemýšlím taky dlouho dobu, jedna z vás mě na něho přímo navedla a je to duo nejvyhlášenějších dvou věcí, které podle mě jako můžou být. Laguna bronzer, nebo prostě ten konturovací jako pudr, nebo takovýho něco. A Orgasm je ta tvářenka nejvyhlášenějších. Co jsem na ní viděla, tak prostě každému tónu pleti to sedí, každý vypadá, jak kdyby se zrovna probral a měl krásně svěží líce po ránu. Tak jo. To potom budu dělat na závěr, nějaký to bronzování, ale proč jsem to vytáhla teďka tu Sephoru, mám tam tady tu tušku, zase voděodolnou verzi v odstínu. Ona měla strašně hezký název, jo. Riding the Wave, Matte, 45. Zase voděodolná tuška, líbí se mi, že to mají vždycky speciálně takhle zatavený, že fakt máte jistotu, že jste nedostali nějakou otevřenou vyschlou. Já už ji mám ve zlaté variantě. A úplně úžasně drží ve waterline spodní. No, vybaluju tušku a kouknem se na odstín. Já jsem teda čekala,
A ona tam byla strašně zářivá, taková až duochromově působila a taková jako úplně bíjící do očí. Já jsem fakt čekala, že bude lehce jako měnit barvu, že bude zelenomodrá a čekala jsem, že bude zářivá jako metalická. A tahle je úplně matná a úplně jenom modrá. Takže jako aspoň můžete vidět, že to zkoušení k něčemu je. Protože já kdybych třeba viděla svoje video před dvouma dnama, tak bych si vybrala jinou. Ach jo. No, ne, jako, ne, že by mi vadilo, že ji mám, ona bude určitě skvělá, ale myslím si, že by se měly krotit teda ve fotkách na té Sephoře, protože takhle prostě tam nevypadá. Říkala jsem si, že taková modrá tuška bude úžasná tady k tomu pigmentu od Inglotu, já už ho mám doma delší dobu, není to žádná novinka. 50 je to AMC Powder, takový ten hodně mletej pigment, duochrom, prostě úžasná záležitost, já mám asi 4 nebo 5, možná 6. Si beru Trendy Dab Elastic Eyeshadow, já s tím dělám všechno, od očí po rozjasňovač, všechno prostě, já to miluju a až mi to dojde, tak si to koupím. 0,10. Jako ta barva je opravdu úžasně zářivá, krémová, že se s ní krásně maluje, nic jí nechybí, jenom prostě já mám ráda takový ty metaličtější věci, ale musím říct, že to tomu nijak neubírá, je dobrá ta tuška. A já se přesunu na další věc. A to jste museli prostě čekat, že vytáhnu. To jste prostě museli čekat, že vytáhnu, že jsem si ji hned koupila. A myslím si, že jsem to i několika z vás psala. Prostě jo. Ano, teďka jdu na tady tu řasenku. Hned od prvního vyzkoušení se stala mojím mega miláčkem. Je strašně podobná, kdyby vás to zajímalo, řasence Laurel Lash od Benefitu. Stojí 59 korun, teďka byla v akci v DMku, jinak stojí asi 90 nebo kolik, nevím, já ji mám za 59. A je úžasná, hned na první vyzkoušení ani nebyla na mě moc tekutá, ani moc krémová, takže mi hned udělala jakoby hezký řasy, ale to jsem mi teda ještě neměla natočený. Tohle bude první zkouška na řasách, když jsou nahoru. A upřímně řečeno, já si myslím, že spíš problém bude v tom, jak je mám nahoru, abych neměla celý oční víčko špinavý od řasenky. Jako hezky to nanést, aby to vypadalo hezky a nevopatlaní kolem. A je jedna z, já řekla bych, že mám do top 5 řasenek, který jsem kdy jako vyzkoušela s tím, jak je skvělá. Takže fakt za sebe i můžu doporučit, cena je jako úplně šílená, to nechápete, že za ty prachy je taková řasenka. A pokud nepotřebujete nutně řasy natáčet řasenkou, aby vám je zvedala nahoru, tak říkám, že dělá to, co Laurel Lash. Krom toho, že vám je samozřejmě jakoby nemá tu funkci, že to zvedne ty řasy. Jakoby násilím nahoru. Tak. Já mám hotovo. Myslím, že můžete uznat, že prostě trvalá na řasy v kombinaci s touhle řasenkou totálně změnila moje řasy. Protože když se podíváte třeba na týden starý video, nebo třeba už jenom jak zkouším tu Jeffreeho Star paletku a dělám si vlastně bez velkých řas, bez umělých řas oči, tak uvidíte úplně jako přesně, kde vidím ten rozdíl. Jako jo. Myslím si, že ten rozdíl je fakt mega. A musím říct, že to ani netrvalo nějak extrémně dlouho, mám dvě vrstvy, kdyby vás to zajímalo. Takže řasenka je skvělá, neobtiskává se mi pod očima, to už mám vyzkoušení, to už vám říct můžu. A jestli se mi bude obtiskávat nahoře, to vám řeknu, to vám říct nemůžu, protože to ještě nevím. Že to takhle jako to uděláme wow, první dojem. To je hezoučký, takový fakt jako matný, to zase bude opatlaný a hnusný za chvílku. Tak, takže první dojem. Hele, tohle se vsadím, že stojí třeba taky aspoň 50 korun. No, je, tak ta tvářenka, to je jako úchvatný, už jenom tak, jak na to koukám. Bronzer, nebo prostě konturovací ten, ta Laguna, ten konturovací pudr nebo bronzer, nebo co to je, tak vypadá hnědě, ale chladně hnědě. Připomíná mi hodně Hoola bronzer. Oboje vypadá krásně, tak to hnedka jako si je napatlat na sebe, ať vidíme. Trošku mi děsí, že ty pánvičky jsou fakt jako malinký, je to fakt takový cestovní. Líbí se mi zrcátko, protože musím uznat, že teda jako na manipulaci úplně dostačující, dost velký, ale tím, že já ráda používám na bronzer tenhle štětec, tak se s tím trošku musím popasovat s tou velikostí.
Jo, už bronzuju. Už bronzuju. Už funguju. Takže já udělám klasiku, jako dělám vždycky. Tak pěkně opticky zhubnout. Ale tenhle odstín je fakt úžasný, že splyne spletí hezky. Že to fakt vypadá, kdybyste měli takovou tu ošlehanou, opálenou tvář. Nádherný odstín, můžu za sebe doporučit. A teďka půjdu na tu tvářenku, na tu jako se mega nemůžu dočkat. Ta už práší víc, v ten bronzer neprášil vůbec, takže se mi zdalo, že ho nenabírá ten štětec, ale nabíral. To tvářenka je zaprášená jako sem. Tak uvidíme. Tak jo, ano, teď už můžu zcela otevřeně a svobodně říct, že opravdu ta tvářenka je úchvatná a ten bronzer je úchvatný a chápu, že to všichni milujou. Je to nádherný, splyne to spletí, krásně se to blendí, tvářenka úchvatná, já miluju, i když jsou drobný třpitičky od lesky do zlata. Je taková lososovo-růžovo-zlatá, nádherná, úplně jsem nadšená. Zase mám jako na dlouho pokoj tady od těch tvářenek a toho, protože aj od L'Oréalu mi sedí hodně a od Too Faced, takže už mám jakoby dvě oblíbené tvářenky a dva oblíbené, vlastně i ta hůla je boží, takže tři oblíbené ty bronzery. Myslím si, že už mám dost, ale nikdy nevíte. A teďka zajedu ještě teda pro ty, kdo neviděli, rozjasňující porno tady. Nádherný. Jo, a ještě se dívám, že jsem si nenablízkala vnitřní koutky u očí. Maminky ve školce jsou zvyklí, že mě vidí buď jakoby, takhle jakoby komplet zmalovanou, anebo komplet nezmalovanou, že nemám žádný v obličeji ráno, třeba, nebo i odpoledne, protože mám dny, kdy se nerada maluju úplně jako celý den, že to jako nehrotím. Takže dneska zrovna budu hezky upravená maminka, no. A pak tady mám dvě poslední věci, já to vyzkoušíme na rtech. Jedno tady mám od Avonu, konturovací tušku na rty, jakoby ke rtěnkám. Víte, že jako, jak říkám často, já na ty rtěnky a na rty nejsem, já mám nejradši balzám a du. Ale samozřejmě mě to jako baví i zkoušet, jako furt jsem holka, furt mě to baví. Ne, že bych to jako nosila ven. Ale říkala jsem si, že bude zajímavý vyzkoušet tady tu konturovací tušku na rty v odstínu Clear. To znamená, že je úplně čirá, vlastně průhledná. Prakticky vlastně vůbec nevíte, jestli funguje, dokud se vám, pokud to neskusíte s nějakou rtěnkou, která by se měla rozpíjet nebo něco. Já to každopádně chci dneska zkusit. Je to nový. Jako? Je to lehce ošemetný v tom, že vlastně vůbec nevíte, kam si malujete. Jestli to prodlouží výdrž rtěnky nebo něco takového, to nevím. Každopádně teďka mám jako nakunturovaný rty, takže jsem jako totální profík, než na to půjdu s nějakou rtěnkou, víc vám k tomu neřekl, protože nevím, je to průhledný, není to vidět, nevidíte ani když to maluje. A nemám ani pocit, že by to jako je to tvrdší, ale zase jako asi to pouští něco. Ale tím, že to nevidím, tak nevím vlastně, takže to je taková jako věc, kterou těžko jako posoudím. A pak tady mám od Nyxu. A zase kamarádce neseděla, ta těnka říkala, že jí vysušuje hodně rty, takže skončila zase u mě. Oni jsou holky takový prostě šikovný, že na mě myslí, že vám taky chci nějaký věci ukázat. Mám Lingerie od Nyxu 03 Lace Detail. Tak jdem na to. Jo, a mimochodem, teďka mi tak napadá, že jsem v životě neviděla, že by si někdo pod tekutou těnku dělal tu konturu na rty. Jestli já jako nejsu nějaký jako průkopník trošku. Že víte, já na ty rty nejsem, ale jestli já jsem teď něco nevymyslela. A vůbec jako nevidím, jako my vyzkoušíme, jestli to jako funguje líp nebo nefunguje líp. Těžko říct, každopádně klíčí ve mně podezření, že nikdo v životě asi nepoužil pod tekutou rtěnku konturu. A navíc ještě průhlednou, která není vidět. Uvidíme. A něco mi říká, že tady to bude super odstín na moje rty. A k mému tomu to letí. Ježiš, to je úplně jak samet.
A musím říct, že to lehce smrdí. Já nevím, proč já cítím z toho trošku jako chlor, ale jak na bazéně, ale barva jiná. Do pusy nejde žádná pachuť, do nosu nejde žádná vůně, nebo nevůně, nebo cokoliv. Je to příjemné, je to sametový. Je to takový, jako na rtech mi to přijde jak nějaká karamelová nádherná barva. A přijde mi, že úplně sedí jakoby tenhle nude odstín konkrétní v mý pleti. Ale mrkněte se do spodního rtu. Dělá takový ten nevzhledný okraj. Nedělá to tím, jak je... A už zasychá. Hodně zasychá. Jak kdybych si dala lepidlo. Tuhne to hodně, tak jako... Že skoro máte pocit, že nemůžete pohnout rtama. Ale to asi k těm tekutým matným rtěnkám patří. Já si myslím, že oni by jinak ani nemohli fungovat. A musím říct, že teda vysušuje. Musím říct, že i ty rty vypadají takový jako ten horní speciálně, když se podíváte. Není takovej hladký a vyživený, ale spíš takový vrázčitej. Dělám takový zajíčí pisk, ale jako abyste to viděli. Barva je úžasná, myslím si, že dělá takový ten styl rtů Kylie Jenner, jak je jako in, nebo možná už to ani není in, možná už je to past. Tak a tím jsem se dostala úplně na konec toho videa a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj! Ty jsi za mnou pišel? Jo. Ty jsi pišel, ty jsi chtěla od čokolády? Ne. Jak to, že nejsi? Tady máš. Vidíš se zrcátku? Jseš moulo. Je tam čokoška, viď? A teď bude na mámě. No to já necu by to čokošky.